Je léto 2007 a my na listopad chystáme expedici Sardinie. Na letošní expedici se pokusíme prodloužit severní větev jeskyně, zvanou Československá. Tahle větev má zatím délku 5 km a my věříme, že pokročíme dál. V jižní větvi chceme překonat Hasemajerův sifon a taky postoupit, pokud to půjde o několik metrů dál, případně kontaktovat povrch pomocí rádiomajáku. Nakonec nás čeká větev střední. V téhleté větvi jsme zatím naplavali 2300 metrů a já věřím, že se nám také podaří pokračovat. V listopadu se scházíme s partou nadšenců, abychom vyrazili na expedici Sardinie 2007. Cílem expedice je další průzkum a rozšíření jeskynního systému Bue Marino, ležícím na východním pobřeží tohoto italského ostrova poblíž městečka Calagonone. Průzkum systému započal před několika lety a my v něm máme pokračovat. Vzhledem k náročnosti celé akce se uskutečňuje poslední porada ještě večer před odjezdem. Přípravy probíhaly již v průběhu celého roku a balení je jen jeho poslední etapou. Obrovské množství nejen potápěčské výstroje, ale i dalšího vybavení klade na všechny účastníky značné nároky. Cestování do dálek, jedna z nejnezáživnějších věcí na každé výpravě, ubíhá pomalu. A nám nezbývá, než se kochat pohledem na ubíhající krajinu, kterou však již mnozí z nás znají nazpaměť. A proto se snažíme dobu strávenou na cestě využít jinak, například k posilnění spánkem. Jakmile se ocitneme v náručí žlutozeleného ostrova, zdá se, že do všech začala proudit neuvěřitelná energie a viděna blížícího se cíle cesty způsobuje značnou euforii. Tak a teď rychle vyložit a několika dlouhými transporty pomocí člunu dopravit vše do zhruba 5 km vzdálené jeskyně, která se na následující 14 dní stane naším druhým domovem. Odhadujeme, že člun se bude muset pro veškeré vybavení vrátit asi 10krát. Filmaři zkouší první ostré záběry a najde se vždy i místo pro nějakou tu legraci. Jenže, ouha. Počasí jako by nám nechtělo povolit vstup do jeskyně a vzedmuté vlny a silný vítr nedovolují vyplutí člunu na moře. A tak nám nezbývá, než materiál naložit na záda a stezkou místních divokých koz ho nosit 2 kilometry k jeskyni po souši. Když už jsme propocení všichni na kůži a máme za sebou několik otoček s plnými batohy, příroda jakoby uznala naši odvahu a umoudřuje se a my můžeme necelou zbylou polovinu výbavy dovést do jeskyně člunem.
Ubytování probíhá zcela bez problémů, neboť staří mazáci vědí své a nováčci nemohou uvěřit, kdeže to jsou. Zabudovat centrálu, rozvést proud a zřídit kuchyni je otázkou pár okamžiků. Pak už si každý začíná připravovat své nádobíčko a dolaďuje to, na co doma nezbyl čas. Vždyť už zítra. Zítra na nás čeká neuvěřitelné dobrodružství, za kterým jsme sem přijeli. Dnešní ráno je opravdu nádherné. Rozhodujeme se tedy udělat obhlídku naší jeskyně zvenčí. Příroda si zde pohrála se skalami, rostlinami a mořem neuvěřitelným způsobem a nad jejich mohutnou krásou a jemnou rozmanitostí se nám tají dech. Tak ještě pohled oknem do našeho hotelu a do práce. Nejvíce času na výpravě je potřeba k všemožným transportům a nikdo tuto těžkou, nudnou a nikdy nekončící dřinu nemá rád. Nicméně je jí zapotřebí a tak nám v hlavách zní ono známé, že bez práce nejsou koláče. Přestože jsme již všechno tisíckrát zkontrolovali, vždy se nakonec najde něco, co se vám snaží vaši snahu zhatit. A tak se některé opravy dělají opravdu za pochodu. Poslední zkouška a vzhůru. V našem případě vlastně dolů, neboť vodící šňůry, které jsme zde zanechali předchozí roky, vedou do hlubin jeskynního systému Bue Marino. Dostáváme se po nich v československé větvi až na 700 metr, kde odkládáme podvodní skútry a dalších 1200 metrů neseme každý zhruba 60-kilovou výstroj po suché části jeskyně, aby byla připravena pro vrcholový tým. Obrovskou dřinu nám cestou vynahrazuje neskutečná podívaná na sintrové útvary všech možných tvarů a barev, jimiž je jeskyně vyzdobena.